Tak a Gino, jdeme na to. Tak vůru dolů. Dobrý. Prdel ti ustřelila. Ha?
Jo. Musíš do těch kopečků máknout, no. No. Tady je ten sešup, myslím, dolů a pak je tam ta vrasečka nahoru do kopce, no. Před tím cílem kousek. No, ty máš ty švalbe, ty silniční, to stojí za hovno, no, v tomhle. No a tady to bude do kopce, myslím. Jo. Makej, vole. Jo, takovýhle sraní, ty vole. To jsem neser, vole, když to nedává. Cípáku s motorem, co se ti to jede? I za tebe druhý táhnou. To jsem neser, vole, tady nemáš vůbec co dělat, to je prostě pro cyklisty, jako, jo. Ne, pro takovýhle zmrdy, vole, na koloběžkách. A ne pro hovada s motorem na koloběžkách. No, ne. To je furt stejný, ty vole, debilové na koloběžkách. Teď si to vymění. Ne, makej. Já si to pak učím z kopečka, ta bezmotorová. To se mi líbí z kopečka. No, to je takový hravý z toho kopce. No, je to boj, no. Víš, no. Už dobrý. No, jsme dole. Dobrý, tak to šlo i bez krve. Dobrý to bylo. Ha.